je tady září a my se opět setkáváme po prázdninách a po vašich dovolených. Jaká byla vaše dovolená? Byla fajn nebo mizerná? Víte, všechno je v naší mysli. A všechno okolo nás, jak říkají buddhisté, je mája, iluze. To znamená, že pokud si myslíme, že ta dovolená nebyla fajn, protože třeba ten partner se ke mně nechoval podle mých představ, je to iluze. Protože on se ke mně choval tak, jak jsem si právě v dané chvíli zasloužila. Protože léčil mé nitro. Pamatuju si, když jsem jednou s Vláďou jela na dovolenou a ty jsem si představovala, jak tam spolu budeme hrát karty, jak to bude moc fajn, tak Vláďa měl jinou představu o dovolené, že konečně si bude třeba číst a dělat si své věci. Samozřejmě jsem byla zklamaná. Ale zklamání vždycky přichází z vašeho očekávání. To znamená, že já jsem měla nějakou představu a on mi ji nenaplnil. Ale nikdo tady nemusí naplňovat naše představy. A pokud tyto informace přijmeme, tak s danou situací naložíme vždycky ve svůj prospěch. To znamená, já jsem si řekla, jak můžu tedy dobře využít tento čas na dovolené pro sebe. No a začala jsem si číst knížku, kterou bych určitě asi, kdyby se mě Vláďa věnoval, asi nedočetla. A díky tomu jsem já v té knize našla spoustu informací pro mě v dané chvíli důležitých, které mě zase posunuly někam dál v mé mysli. A tak vlastně jsem si tam četla dál a dál a najednou jsem zjistila, že to byla moje nejlepší dovolená, díky které jsem pochopila, že jestli jsem na dovolené s partnerem nebo sama, že to vyjde úplně na stejno. Protože tu dovolenou si musím udělat já ve své mysli. Ale nemůžu očekávat od nikoho, že on mi teď zpříjemní chvíle, protože mám zrovna dovolenou. Zrovna tak počasí na dovolené máte takové, jaké si zasloužíte. Vesmír říká, že vlastně i příroda se k vám chová podle vašeho nitra. To znamená, že pokud vy jste v souladu s přírodou, i ona vám na dovolené dá pěkné počasí. Pokud nejste v souladu s přírodou, třeba ji ničíte, máte nečisté úmysly, myšlenky vůči třeba druhým, tam vlastně jdete proti sobě a to znamená, i to počasí vám to dá znát. Takhle jednoduše funguje všechno v náš prospěch či neprospěch. Víte, a vesmír říká, že smutek je ve skutečnosti radost. Takže pokud jste prázdniny prožívali ve smutku, radujte se, protože ve skutečnosti jste začali cítit svoji vnitřní radost. Dokud se radujete s ostatními a snažíte se naciťovat jejich radost, dávat jim svoji radost, je to ještě planá radost. Pokud ovšem ve smutku vás to nutí vést rozhovor sami se sebou, čím bych si teď naplnila život, čím bych si udělala radost, co je pro mě teď důležité, tak třeba například přicházíte na nový styl života a je vám prospěšnější než ten dosavadní.
Já se teď znovu probouzím k životu a řekla bych, že po roce a půl, kdy jsem se soudila a teď jsme konečně v srpnu, což není náhoda, protože srpen je karmický měsíc, tak uzavřeli smír. Třeba o tom daleko sáhle popovídám v dalším videu, ale chtěla bych jenom říci, že vlastně teď ty prázdniny pro mě byly hodně náročné vzhledem tady k tomu uzavírání mé minulosti a já jsem neměla potřebu teď se s vámi stýkat na Facebooku, Instagramu. Prostě jsem si dopřála svůj smutek. Protože v tom smutku se vždycky loučíte s něčím starým a něco nové se připravuje. A já jsem si tady užívala opravdu prostě sama sebe. Vedla jsem rozhovor sama se sebou. A bylo krásné, když jsem jednou meditovala na zápraží, tady na terase, tak vlastně najednou v té meditaci ke mně přichází nějaká žena, dává mi polibek na ústa a říká, ještě to musíme spečetit. A já jsem si najednou uvědomila, že je to moje duše. Moje duše, která vlastně byla ráda, že se mi po těch věkách nebo věcích, asi věkách, a strádání a žití pro druhé konečně objevila a konečně se spojila sama se sebou. Jakmile začnete zase žít svoji jinou osobnost, máte potřebu třeba udělat úplnou očistu. Očistu ve vztazích, ve věcech, ve svém domě. Takže já jsem si uklidila celý dům, já jsem to tam vygruntovala, vyházela všechno starý a začala jsem připravovat nově meditační místnost, protože chci dělat semináře pro vás na obnovu energie, a semináře na minulé životy, pro které jsou naše egyptské lázně úplně jakoby stvořené. A takže jsem vlastně hledala a mně přijde vždycky vnuknutí a já tím vnuknutím vždycky dostávám nový impuls, novou sílu, novou radost do života, prostě nové nasměrování. Nehledě k tomu, že ještě tak před půl rokem mě vesmír říkal, jsi na začátku konce. A teď tak před 14 dněmi mě přišla informace, vše je připraveno pro nový začátek. A tak já se těším na nové věci, kdy v meditačce jsem to tam všechno přetvořila, s anděly, to znamená paravany s andělskými křídly, závěs jsem nahradila jiným modrým, koberce, všechno tohleto, aby i vy, až k nám přijedete, jste u nás cítili andělsky. A já věřím, že si u nás odpočinete a načerpáte novou sílu. Když jsme teďka tady v srpnu měli kurz, tak vlastně lidem se hrozně líbily dotykové masáže. Víte, nám ve skutečnosti všem chybí dotyky. A proto hledáme někoho, kdo by nám ty dotyky dal. A někdy stačí třeba jenom jeden druhému dělat masáž hlavy. Jenom se ho jemně dotýkat a je to úplně úžasný. Já bych řekla, že někteří mě řekli dokonce, že je to lepší než sex. A tak já jsem na žádost vlastně zařadila nový kurz, který tady budu pravidelně dělat. A bude to kurz na obnovu energie, kdy vlastně budete čerpat sílu tady v našich lázních.
Budete odpočívat při hlazení, třeba právě při té masáži hlavy. Do toho zařadíme nějaká energetická cvičení. Ráno vám udělám snídani, posedíme, popovídáme a věřím, že nám všem tady bude fajn. Zrovna tak třeba právě ta minulost, která nás někdy obtěžuje, jak vidíte, se mnou kráčela věky až do této doby, tak vlastně třeba můžete kousek minulosti tady u nás blázní zanechat. Protože ono všechno, s čím se symbolicky spojíte, tak už vás vlastně léčí. Já jsem včera třeba, když jsem si zase dělala úklid v jedné skřínce, tak jsem tam našla takovou šperkovnici s egyptskými motivy, kterou měla moje maminka. Už ji měla hodně asi dlouho, protože když už jsem se jako malé dítě s tou šperkovnicí setkala, tak se mi moc líbila a pro mě to bylo něco jako skvost a já jsem to prostě pořád tam opatrovala a i vlastně dneska tu šperkovnici možná dá se říct, že je, já nevím, přes 60-70 let stará, těžko říct, tak opatruji jako kohla v hlavě, ale napadla mě včera taková myšlenka, která mě dosud nenapadla při setkání s tou šperkovnicí a říkala jsem si, ano, vždy ta maminka vlastně, ta má taky kořeny se mnou v tom Egyptě, v té minulosti. A proto už jako malá holka jsem se měla vlastně přes tu šperkovnici napojit vlastně na tu svoji minulost. Tím si říct, že symbolicky se napojujete přes různé artefakty, třeba právě na svoji minulost. A třeba se jenom podíváte tady na ten sloup a řeknete si, Ježíš, tady ty křídla od někud znám. Nebo tady ten člověk je mi blízký, nebo co to dělá ten člověk. A najednou třeba vám tam kmitne obraz vaší minulosti, kdy i vy jste něco podobného vykonávali. A najednou díky tomu třeba se zase spojí nějaký obraz ve vaší mysli a posune vás dál. Je důležité si dopřát klid a samotu, aby se vše mohlo léčit. A já, když jsem teďka právě říkám o těch prázdninách, řešila tu svoji minulost, já jsem si nemohla pustit ani písničky. Mě to rušilo. Nejenom to byl chaos, prostě já jsem potřeba té mysli být sama se sebou, abych si tom dělala pořádek. A my jsme měli teďka vlastně poslední 14 dní vlastně v srpnu dovolenou, tak jsme se chystali, že někam pojedeme a já to pořád odkládala do poslední chvíle a nakonec jsem řekla, hele, v těch 30 stupňových vedrech mě se teda někde šlapat na kole nechce. A tak jsme zůstali doma a bylo nám tady dobře. Já jsem si tady hodně spala, hodně meditovala, prostě užívala tady toho klidu a té samoty. Jako když se člověk zavře někde na pustém ostrově. Další týden, když jsme se chystali, že pojedeme někam na dovolenou, tak zase hodně pršelo. A já jsem si zase uvědomila, že odplouvá něco starého a že v tom deště mi dobře. Takže vám v každé situaci může být dobře, pokud se napojíte na své nitro a necháte vaše nitro volně čistit. Nebudete nikam pospíchat, nebudete se snažit někomu zavděčit. Mně se líbilo, náhodou včera na mě vylezlo na internetu nějaká fotografka, která vlastně hodně taky pracovala a najednou cítila, že potřebuje od těch lidí pryč, že se vydala na měsíční trek.
spala někde prostě různě v lesích a tak. V životě to nedělala, napřed se toho obávala, ale pak byla ráda, že tady tu cestu zvolila. A právě povídala, jak si krásně vyčistila mysl a jak si vlastně udělala pořádek na nové cestě. Tím si říct, že opravdu, když si chcete udělat pořádek sami v sobě, abyste věděli, kudy dál, nepodceňujte klid a samotu. Jsou to dvě velké léčivé síly, které vám můžou hodně pomoci. Takže já jsem měla takovou potřebu se s vámi podělit o to, co bylo, co bude. Připravili jsme pro vás nové webové stránky. Doufám, že budou pro vás přehlednější než ty původní. A když se na ně podíváte a třeba nám tam napíšete, třeba mě do mailu, nějaké poznámky, co by bylo třeba ještě vylepšit a opravit, tak budu moc ráda, protože ty stránky budou sloužit hlavně vám, abyste se mohli dočíst, co se u nás děje a případně, abychom se mohli setkávat. Mějte se hezky, přeji vám hezké nastartování do dalších dnů a věřte tomu, že jaký si to uděláte, takový to budete mít. A další týden, zase v pátek, o další našich promluv na viděnou a naslyšenou. A pokud se vám mé povídání líbilo, můžete si přihlásit k nám do odběru a dát like, budeme moc rádi. A samozřejmě vás i rádi u nás uvítáme. Tak, milí přátelé, máme tady zase jeden takový krásný, ještě zářijový den. A já jsem si pozvala k nám tady zástupce skupiny Viva Gladius. Gladius. Protože s nimi máme kontakt vlastně, pořádáme s nimi různé akce a oni nám také propagují naše lázně na taxíku. Takže jsme moc rádi za tu spolupráci. A v rámci té spolupráce vždycky tady jednou ročně pořádáme u nás na nádvoří čajovny takové jakoby gladiátorské jakoby utkání nebo klání. Jo, asi tak. Hry, přesně tak. Takže já bych teď nechala tady povídat chvilinku pana Bohuslava, co nám řekne o tom, co třeba můžeme na dožínkách. Koliká to jsme říkali? 15. října tady u nás očekávat. Koná se vlastně už po 20. dá se říct moje vlastně akce, které pořádám třikrát do roka, to znamená vždycky v lednu novoroční věštění, v říjnu, tedy v dubnu jsou to vítání jara a v říjnu jsou to dožínky. A vlastně jakoby teďka na těch dožínkách, tak vlastně budu mít tam vlastně přednášku, bude tam různé povídání, program vidíte tady vedle na letáčku a mimo jiné celý den tady vlastně bude, od kolika hodin tady budete? Záleží to jenom na vás. Jo. Nezapomeňte, že my jsme vaše smečka od roku. Ježiš, až tak, to ne. Ale... Tak za nás jste vy pořadatel her. Ježiš, to je hezký, já už jsem od roky dlouho neměla. Ale od těch 12 hodin asi jsme se tak domlouvali, že jo? Domlouvali jsme se od 12 hodin s tím, že vlastně bude tady po celou dobu k dispozici v kuchyně prvního století po Kristu z Říma, přímo podle Apicia, což pro nezasvěcené člověk, který sepsal první římskou kuchařku tak, aby i dnes jsme podle toho byli schopni uvařit. Takže nějaké ty pokrmy tu budou. Pokud vy dovolíte, může tady být i ohniště přenosné samozřejmě, kde se bude vařit na místě. Jo, můžete čekat gladiátorské hry, což znamená samozřejmě to, co tady vidíte.
gladiátoři z prvního století našeho letopočtu. Konkrétně tahle helma zastupuje armaturu provokátora, to jsem vlastně já. Při vystupování pro zvědavce, které to zajímá, tak doporučím přijít, protože sebou mám opravdu jenom tu helmu. Nicméně, co se týče tradice skupiny, sahá až do roku 2017, kdy vlastně byly úplně první základy oficiální fungování. Ve větším měřítku se píše potom až od roku 2022. Viva Gladius je v doslavném překladu živoucí meč. Snažíme se opravdu plně, opatrně je to ostrý meč. Jasný, jo, ale opravdu jako i těžký meč, jako jo. No, tak je to ocel. Páne, jo, kolikrát jste komu už tě dřil tady tím mečem? Tady ten meč je víceméně kostýmová záležitost s tím, že na našich vystoupeních ho používáme k tomu, aby jsme doložili vlastně, jak smrtící ty zbraně dokázaly být, takže tím ku příkladu sekáme melou nebo hlávku zelí, které jsou z hlediska toho, co si můžeme dovolit nejblíže lidské hlavě. No, zaplať pámu, že ne hlavě, to bychom se v nikoho nedostali. Tak zase na druhou stranu určitě taky víte o někom, komu by to svědčilo. Radši ne, takhle daleko nevolám žádné prostě. Ale vy jste sám říkal, že jste měl už hodně různých zranění tady z těch vašich souborů. Ano, ano. Kolik jich bylo? Já jako ty zranění nepočítám, protože jsou takové maličkosti jako vykloubeniny a podobně, a potom jsou takové ty památeční záležitosti, kdy si člověk odnese nějakou tu jizvu. No, vím, že mám 127 stehů prostě. No, pane. No. Ale je to nazbíraný, je to nazbíran za 21 let, takže to není až tak moc. A nešijete si to už sám taky? No, já to nechávám kamarádům, no, člověk si všude nedosáhne, že jo. Jo, takhle, tak dobře. Já vím, že i právě na těch posledních hrách teďka jste zase říkal, tady, že tady něco měl málo takhle, jako když se kouknete tady na tu helmu, tak konkrétně tady to není rez od vody, to je rez od krve. Aha, výborně. A nějaké tady vidím prohlubení, takže kdyby ta helma nebyla, tak už by bylo po hlavě. No, minimálně by to bolelo. No, já si myslím. Jinak ta helma je strašně těžká, jo? Já jsem si ji zkoušela potěžkat. Můžete si ji zkusit i na hlavu klidně. A je to hrozný prostě to mít na hlavě teda. Takže je to tak zlé. No, tak vy jste zvyklý, že jo? Tak asi. Vidíte v tom trošku? Naprosto skvěle. Jo, vy jste na to asi zvykli z těch minulých životů, proto se asi v tom rád takhle cítíte dobře. No, dobře, to je velmi relativní pojem, jo, protože pravda je, že tady ty těžší helmy, proto gladiátorů je spousta archetypů, ty těžší helmy výborně chrání tu hlavu, ale zase na druhé straně gladiátor s těžkou helmou musí šetřit pohybem, protože nedostatek kyslíku a přebytek dusíku se prostě v té helmě nahromadí a potom se taky může stát takový to, že člověk jde k zemi bez zásahu ve stylu hada, jak se říká. A jak oni to mývali hodně dlouho, třeba na hlavě tady ty helmy třeba těch... Koukněte se, doba. Ono, na to se v našem vystoupení taky zaměřujeme. Zaměřujeme se na to hodně. Hodně věcí je strašně zkomolená filmařským průmyslem. Víceméně, když si představíte souboj gladiátorů jako takovej, tak nejblíž bych to asi přirovnal MMA v dnešní době, nebo boxu. Oni opravdu vlastně ten lanista, ten majitel toho ludu, byl v podstatě to, co jsou dneska promotéři a vlastně pracoval na vzestupu těch svých bojovníků. A dost podobně probíhaly i ty zápasy. Je to tajemstvím, nebo není to tajemstvím, ale spousta lidí žijeme v takové době, že než aby si zjistilo, tak uvěří tomu, co vidí. A tady v tom zrovna televize není úplně ideální společník. Pravda je taková, že gladiátorské zápasy málo kdy končily smrtí jednoho z gladiátorů. To je prostě fakt, který vlastně se popírá v dnešní době. Pravda je, ty gladiátoři v těch bojích umírali. Ale třeba řekněme v 10% ze všech bojů, přičemž velká část byla v bojích takzvaně sine missione, což znamenalo, že je to bez milosti. Jo? Ty gladiátoři jeden jak druhý věděli dlouhý měsíce, že budou bojovat s tím a tím, tam a tam, tak a tak, a že prostě do té arény vejdou dva a odejde jenom jeden.
oni to věděli a víceméně oni byli vychováváni a cvičeni k tomu, že to pro ně bylo maximum, čeho mohli dosáhnout. U soubojů sine missione velmi často bývalo to, že jeden zemřel a druhý odcházel jako svobodný. Jo, takže tam opravdu za to, že se člověk té hrozbě smrti vědomě prostě vystavoval, byla velmi vysoká odměna a krásně to bylo zapsané v jednom spisu, který napsal jeden z římských autorů, jmenoval se Juvenalus. A ten tam zapsal, že boje s jiným misionem vždy končí tak, že oba gladiátoři jsou svobodní. Pravda to je, protože dalo by se říct, že s ohledem na tehdejší dobu, jak všechno tenkrát fungovalo, tak si myslím, že smrt nebyla rozhodně to nejhorší, co někoho mohlo potkat. Jo. Druhá záležitost, kdy gladiátoři umírali, byla ta, když při souboji se povedla šťastná nebo nešťastná, záleží na úhlu pohledu, rána, která gladiátora vyřadila z boje, a i když třeba byl davem nebo pánem mu ponechán život, tak vykrvácel, nebylo možné ho zachránit. Ale většina smrtí v gladiátorských soubojích, jak tomu dnes obecně říkáme, nastávala ve chvíli rekonstrukcí velkých bitev nebo naumachí, což je velmi speciální záležitost, kdy vlastně Římani měli fištron, oni věděli, jak na to. Takže vytvořili obrovskou vodní plochu, kde se zúčastnilo boje třeba až 50 plavidel. Byla to rekonstrukce námořních bitev, dokonce tam zapojovali do toho speciálně cvičená zvířata. Bylo to opravdu zajímavý a tam právě byli ty gladiátoři, ale ty gladiátoři byli na straně vlastně, dalo by se říct, jakoby katů. Protože drtivou většinu těch lidí, kteří se těch rekonstrukcí účastnili, byli váleční zajatci, zločinci, vrazi, zloději a vlastně ty gladiátoři měli za úkol z jejich smrti udělat velkolepou podívanou. Tak a já už budu muset tady pana Bohuslava trošičku zabrzdit, protože aby taky něco zůstalo. No, pro tady to máme na celé hodiny. Kteří se přijdou podívat. Takže vidíte, na té naší akci do Žínky, která se uskuteční teď v říjnu, program vidíte teď tady na té obrazovce, tak se dozvíte nejen ode mě mnoho zajímavého z přednášky v prvním patře, meditační místnosti, ale jinak můžete celé odpoledne s dětmi strávit tady u nás na nádvoří, kde bude právě šermířská nebo gladiátorská skupina Viva Claudius. Gladius, já to pořád budu říkat tak. A vy si s nima můžete popovídat o všem, co vás zajímá. Děti si můžou vyzkoušet tady různé umění, že rádi to naučíte a i vám předvedou prostě souboj. No a jinak já jsem se musela smát, protože já jsem si dneska vzala tady ty řecký šaty, který jsem si přivzala z Řecka. A tady mi říká pan Bohuslav, no, oni tenkrát neuměli vlastně ještě barvit na černo. Já jsem říkala, a jak to? Povídejte. No, ono je to vesměs úplně snadné. Barvilo se především přírodními produkty a vlastně, ať se dosáhlo jakkoliv tmavého odstínu, tak vlastně se ta látka potom musela vyprat. A oni vlastně nebyli schopní dosáhnout tak tmavé barvy, aby se dala považovat za černou. Byla reálná šedá, tmavě šedá, ale vyloženě černé dosáhli snad jen zázrakem. Jak říkám, nerad bych v tomhle úplně soudil, protože to, že jsme to ještě nikde nenašli, neznamená, že to nebylo, ale z toho, co momentálně víme, tak černou neuměli. Proto já jsem si vlastně z toho Řecka přivezla bílé, modré a šedé vlastně šaty. A také půjču děvčatům právě, když tady děláme semináře na minulé životy, takže to příjemné v těch lázních se v tom procházet a samozřejmě to zase nás vrátí i s těmi šaty kousek zase zpět. Takže my se na vás moc těšíme už brzy teď v říjnu tady u nás v Plzni. Kdybyste chtěli přijet a třeba z větší dálky tady u nás přespat, tak není problém. Můžete si k tomu dát relaxaci v našich lázních. Můžete tady příjemně strávit s námi celé odpoledne. Ráno si můžeme dát snídani. Prostě jsme tady pro vás a budeme moc rádi, když k nám zavítáte. Mějte se hezky, těším se na vás já, Zdenka Blechová a pan Bohuslav. A celá skupina Viva Gladius. Tak. Takže děkujeme.